Čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nek. A my vás vítáme u tohoto informačního videa. Ano, je to trošku speciální video a už jenom tím, že to budou dvě videa. Jo. Ale víc vám řekneme až na konci. Dobře. Level 50. Koncem listopadu nám do hry dorazil konečně level 50. Nějaké změny pocítili určitě všichni, protože přidání nových levelů, nových medailí znamenalo právě ty nové medaile a na některých zařízeních to tvořilo trošku neplechu. Jo, to v určitou hodinu prostě to přidali do té hry a najednou vám na obrazovce vyskočilo toto. Někomu to šlo zrušit, někomu to nešlo zrušit, že jste museli hru restartovat. Tak kdo tam cinka? Někomu to prostě úplně prostě frýzlo hru a bylo to prostě po konci. Tak. A určitě vás zajímá, jak se na ten level 50 dostaneme. Jo. Takže hele, pokud nemáš ještě level 40, tak bych doporučil prodělat. Máš čas do 31. Na to máš čas do vždycky. A až pak se teda o nějakou 50 jako budeš moc zajímat. Ale pokud level 40 máš, tak zbystři. Na level upy budete potřebovat samozřejmě XP, ale nově i úkoly. A v souvislosti s tím nám do hry dorazil pro hráče level 40 Special Research Legacy 40 Challenge. Nemůžete získat speciální Garados čepičku a nějaké ty klasické věci, které vám při tom level upování by měly prostě pomoct. A také nám proběhly změny získávání XP, které se nám prakticky zdvojnásobily, ne u všeho, ale někde jo, aby se právě že hráči mohli rychleji dostávat na level 40 a výše. A ještě pro ty hráče, kteří nemají level 40, tak tu máme dokonce ruku dvakrát catch XP. A jestli jenom můžu, tak ty úkoly od té 40 do 50 máte právě na obrazovce. Seasons. 1.12. nám ve hře začala historicky první sezóna v Pokémon GO. Česky by se dalo říct prakticky roční období. Jo, že? Jo. Jedná se o Season of Celebration, která trvá od 1.12. do 1.3. příštího roku. Takže tak. Tohle to zase ne. No. Máme zde speciální spawny. Sezóny se budou neustále obnovovat a Niantic sám řekl, že se tento systém bude postupně upravovat a vylepšovat. Ano, takže to, co tam teďka vidíte, tak nebojte se, jestli má nějakou chybu, tak prostě nebojte. Třeba příště to bude lepší už. Kalos neboli šestá generace. Ano, konečně tady dorazila nám do hry konečně generace číslo 6, což je Kalos. A samozřejmě ne všichni naraz, ale klasicky, jak to známe, postupně to půjde. Aktuálně tam máme 21 Pokémonů a první týden nám vypustili tuto generaci, tak jsme tam měli Special Research, a kde bylo třeba pochytat všechny startery, což jakože OK, ale ten Froakie tam trochu chyběl. No. Což jako jsme nezaznamenali jen my, ale i všichni možně všude. A tak ale nakonec jsme ho někde našli. Jsme ho našli u kina. Jo, tam u řeky, no. Jelikož ho tak tam někde byl. Ano. Já včera na náměstí, ale OK. A ten research jsme si úspěšně dokončili. Kanto Tour. Niantic před pár dny oznámil event, který nese jméno Pokémon GO Tour Kanto. Event je placený, koupíte v shopu tiket za asi 320 korun, jo? Ale o tom si řekneme určitě víc v nějakém příštím videu, tedy v nějakém příštím Pokémon GO info nebo něco takového. Ano, je tam toho prostě strašně moc, takže bych se to by se sem ani nevlezlo dneska. Nebál bych se tomu věnovat jedno samostatné video. Regitrio. V prosinci se nám do raidů vrátilo takzvané Regitrio, tudíž Regirock, Registeel a Regice. Vždy se budou v raidech objevovat přes víkendy a to následovně. 12. až 13. prosince bude Regirock, což je tento víkend, kdy probíhá zároveň ještě Community Day, o to víc příště, za chvilku. 19. až 20. prosince bude v raidech Registeel a 26. až 27. prosince bude v raidech Regice. A teď konečně k hlavnímu tématu dnešního dne. Community Day.
Ano, je to dopravdy tady. Konečně jsme se dočkali tohoto komentire. Prakticky komodity víkendu, ale to je jedno. A všichni jsme, myslím, že na to čekali jako na Vánoce, na Ježíška. A dočkali jsme se. Ej! Ano, koná se od 12. do 13. 12. Od rána do večera. Prostě furt. Tím, že takové ty bonusy typu dvakrát Catch Stardust. No prostě větší spawny jsou od 11 do 5. Ale jinak normálně ty pokémony bude to potkávat i ano, ano. V limitech. Ano. Tak a... Tak určitě se ptáte, co se na to spavuje, že? To ano. Tento Community Day je to velmi jednoduché, protože se spavnou pokémoni, se kterými jsme se už setkali letošní Community Day, což jsou Charmander, Weedle, Abra, Ghastly, Rhyhorn, Electabuzz, Magmar, Magikarp, Porygon, Sirot a Piplup. A v raidech a také ve 2-kilometrových vajíčkách potkáme pokémony, kteří byli na Community Day v roce 2019, což jsou Totodile, Svinab, Tricko, Torchic, Matky, Pral, Slakot, Trapinch, Bagon, Turtwig a Chimchar. Ano. Dále zde máme takové příkladecké bonusy, které známe prostě z každého komentáře, což je Box Shopu, Ticket, Research v Today, dvakrát Catch Stardust, poloviční distance na víčka a 3-hodinové intenci. Krom toho zde máme také Mega Raidy, a to znamená, že v sobotu se nám v Mega Raidy objevuje Mega Gengar a v neděli Mega Charizard X. A samozřejmě můžou všichni pokémoni získat své Community Day speciální útoky, které jsme říkali, že můžete získat jenom ten komentář, ale pak nám nedošlo, že bude nějaký prosinec. Přesně tak. Ano. Mělo by tak být. Buď je to od 11 do 6 normálně, nebo to bude po celý ten den, ale spíš po celý ten den. Ano, taky se myslím. No a pokud jste nějaký z Community Dayů během tohoto roku nestihli, tak právě dneska a zítra je čas to ano. Dochytat, dohnat. Candy si nazbírat, evolvovat to, jít si stovku nebo svého shiny pokémona z Community Dayů, ať už v Worldu, nebo v raidech, nebo v kilometrových dvoukilometrových vajíčkách, prostě kdekoliv. Jo. I u vás na zahraně. Přesně tak. No, a teď k tomu, co jsem říkala už na začátku. Ano. Z tohoto eventu budou dvě videa. Jedno, tady tohle z toho kecací, ano, které vyšlo kdy? To vyšlo dnes. Vy se na to koukáte dnes. Pravda. A zítra, kdy se na to koukáte, vychází chytací video, kde my chytáme na Community Day v sobotu a v neděli. Ano. Užijte si zítřejší video. Určitě sledujte naše sociální sítě Instagram, Discord. Přesně tam budeme dávat bližší informace. Přesně tak. Tak, čau. Čau zítra. Jedná se o Seasons of Celebration. Jedná se o Seasons of... Jak se říkal? Celebration. A první týden, kdy nám vypustili první generaci, tož bylo první generaci? Šestou generaci.